Forever Aloe Turm. Udržování zdravého imunitního systému je klíčové a Forever Aloe Turm je revoluční hydrogelová pastilka s příchutí máty. Hydrogelová pastilka je navíc měkká díky použití inovativní technologie, která nabízí zvýšenou absorpci, takže ji vaše tělo může přímo vstřebat. Žvíkací pastilka s extraktem z kořene kurkumy, zinkem a šťávou z dužiny listů aloe vera, s mátovou příchutí, díky které podpoříte svou imunitu. Ideální způsob, jak maximalizovat výsledky tohoto doplňku stravy, je nechat přípravek rozpustit v ústech. Můžete jej užívat kdykoliv. Objednejte si tento produkt.